Dobré ráno, tak už se mi pár z vás ptalo, jestli spíme ve stanu s jídlem. Ve stanu s jídlem samozřejmě nespíme. A já vám ukážu, kde dáváme jídlo, když jdeme kempovat. To je takové označení. Tady vidíte už malý obrázek, jak to probíhá. Tak jdem na to mrknout. Všechno jídlo se dá do nějaké igelitky nebo do nějakého pytlíčku. Tak a tady jsou takovéhle jakože cage, tomu říkají. A ta funguje na principu toho, že ten medvěd se tam nemá šanci dostat tak, že by za to lomcoval. Ale člověk to použije tak, že na to takhle zmáčkne a pak se to otevře. A tam se schová jídlo. Zase na stejném principu se to zavře. No a když jsou tyhle budky plný, tak tady je návod pro blbečky, jak se používají tyhle železný lana. No a tady už mám nachystanou rukavici, abyste viděli, jak se to dělá. Tady je taková, jak se tomu říká, prostě tady se to zahákne a takhle to jede pěkně nahoru. Takhle se to vytáhne a ten medvěd na to nemůže. A decit?